Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry Eurotrack Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u další epizody z Eurotrack Simulatoru tady na kanále Krobot. No a co my dneska povezeme? My povezeme náklad ze speciálního eventu a budeme rozvážet nové volanty od Trasmasteru T248 do obchodu a vlastně i ke koncovým zákazníkům. Je to speciální event jak v Eurotrack Simulatoru, tak v American Truck Simulatoru. Znamená to, že SCS má nějaký partnerství s Trasmasterem, no a podílí se na uvedení tohoto volantu na trh. My pojedeme z Olštínu do Kalmáru, 346 km, 16 hodin 40 minut, ale my pojedeme hodně toho času nám vezme ten trajekt, váží to 9,5 tuny, no a měli bychom to raz, dva zvládnout, nemělo by to být nic tak zásadního, takže ještě jednou, je to tady ten speciální event, kdy je potřeba odvozit 5 těch zakázek, minimálně 248 km. Nevím, personál goal získáme, jo, my získáme ty speciální, získáme ozdobu pedálu toho volantu T248 na palubovku, tak to bude podle mě ta odměna a funguje to až do 7. až do neděle 7. listopadu můžeme vozit ty zakázky. Hele, 5 zakázek to není zas až tak moc. Myslím si, že to by mohl každej dát. No a já jsem si samozřejmě udělal můj tahač v barvě, kompletně v barvě toho eventu, té hnědé, nebo jak to nazvat, takže myslím si, že to sedí. Pojďme na to. Mám to zabržděný. Takže jo, ještě jedeme v rámci, teprve toto je moje první video v rámci novýho updateu 1.4.2. Takže musím říct, že jsem to hnedka poznal, jak jsem to zapl, že mě jako pěkně vrní ten volant. To mě samozřejmě nedělalo. Tak, pojďme na to, teď do mě tady pán narazí, no tak to máš smůlu, kámo. Prostě mi vezem volanty a to je teďka maximální. No tak hoši, ale jak mě tam můžeš výjíždět, když tam jedu, jako jo? No, trošku se mi tam obouchal, nedá se nic dělat. Hold, když se rozvážijou volanty, tak musí jít všechno stranou. Mě nesvítí ty budíky, nevím proč, to je nějaký bug ve hře, ale nebudu to momentálně řešit. Můžu si tam dát tady, ne? Můžu si tam dát tady toto. Tak a jedeme. Takže Scania S, máme to 683 km dlouhá cesta před náma. No a já jsem se chtěl jít podívat do jedné věci, a sice nastavení toho volantu, vidíš, to jsem se chtěl podívat, takže myslíš si, že to bude v ovládání? Jo, tady, zpětná vazba, takže zpětnou vazbu tam chceme, celková síla, centrování při vyšších rychlostech, centrování při nižších rychlostech, jasně, ať se mě to centruje. Rezonance motoru, no, jenom tak nějak trošku rezonance povrchu taky mocné, nárazy, zavěšení, kolize. OK, takže to si tady takhle necháme a ať se mě teda vrací ten volant pěkně a v těch nízkých rychlostech. Hele, nechám si to takhle, uvidíme, jaký to bude mít vliv nebo nebude, jak se mě to bude ten volant vracet nebo nebude vracet. Tak. Já jsem provedl kompletní restart hry a stejně mě ty centrální budíky nejedou. Tak nevím teda, kde je chyba v tomto případě. Hele, zvláštní. Protože tam by samozřejmě měla jet ta grafika toho. A nahoře to je vidět, to je nějaká chyba ve hře. Protože mám klasický standardní auto prostě Scaniu a není tady vidět, čověče. Není tady vidět, tam by měla být rychlost digitálně ukázaná. Špatný. Velký špatný, tady vidím velký špatný. No, nedá se nic dělat. Budeme muset tady tu zakázku odjet tady v tomto. A myslím si, že to trošku víc jako mažu, než by bylo záhodno. No a my se nacházíme v Polsku. Jedeme do Gdaňsku na trajekt, tam to přejedeme a většinu té trasy potom bychom měli zpětně jet v tom
V tom... ve Švédsku. Tak, ve Švédsku. Správně, ve Švédsku. Tak, pojďme si trošku podřadit. A je tady jako pusto a prázdno, nikdo na nás tady nebude otravovat, což je super, hodíme si tam tempomat. Nějakých 90, no to už je až moc, čověče. A pěkně se mě třepe ten volant té ruce, pěkně se mě třepe. Jo jo, je tam cítit každý kamínek, přes který předjedu. Což je fajn, tak pojďme se na to podívat, jak vypadá naše auto, naše souprava. A je to fajn, vypadá to, rýz do brku, pardon pane řidič, no tak to jsem nečekal, že tady zrovna pojede někdo v protisměru, tyjo. Jsem ho pěkně nabral, no se nedá nic dělat. Tyjo, tak to ještě trošku stáhni tu rychlost, protože tady do té zatáčky najíždět tak jako na hurona. To úplně není ono. Není mě vůbec jasný fakt, jako proč mě ty budíky nejedou. Zvláštní. Tady pěkný rybníček, nejsou tam nějací rybáři nebo něco? Nevypadá. Tak, benzínka, no já mám plnou nádrž, jo, s ohledem na to, že mám vlastně nový auto, tak oni to vždycky to nový auto dají kompletně s plnou dotankovanou nádrží, takže to nemusíme řešit. Pojďme se podívat, jak jsme na tom. No, čověče, ještě pojedeme kus do toho Gdaňska, ještě pojedeme kus, no možná čověče jsem to přehnal a větší část teda pojedu v tom Polsku než v tom Švédsku. To nevadí, hele, tak, zapneme světla, ty jsem neměl ještě zaplý teda. Jsem si teďka všiml a vezem teda ty Trasmastery T248, mám jich 9 tun z Olštína do Kalmáru. Tak pojďme, směr Gdaňsk, ano musím se držet tady těch směrovek na Gdaňsk, tady je 50, něco tady opravují ten most, aha rozumím, super. Tady je 30, no si děláš se mě prču. A to jede co přede mnou za auto? No nekecej, to vidím prvně. No já tady moc nejezdím po tom Polsku, už jsem tady někdy musel teda být, když to mám projet, i když tuto trasu možná ani nemám. No, budeš odbočovat? Ne. Tyjo, ty se přede mnou celou dobu potáhneš? To není dobrý. Já si myslím, že to, co teďka jedu, tak to je, jo, tak už jsem tady jel, tak to jsem se spletl, já jsem myslel, že jsem tady nikdy jel, tak už jsem tady musel někdy jet, ale nepamatuju si to teda. V každém případě je úplně v okno. No ale ty, jestli se mnou přede mnou takhle, jako se přede mnou takhle jako potáhneš, kámo, to není dobrý, tady vidím velký špatný. No hele, já tě prostě přijedu, já vím, že to není moc řidičský, nakřižovat se. Chápu, kámo. Ale my spěcháme s těma volantama. Na to už čekají hráči. Takže tady je potřeba prostě... Nám tam tempomat. Tak, 79, hodíme si tam 70, OK. A teď už se budu snažit jet teda podle předpisu. km, to je ještě dálka, ty brďo. Ale půlku z toho si myslím, že pojedu jenom a půlka bude v tom trajektu. Tyjo, tady je 70 stále, nekecej. Jo, pěkně se to teďka vracilo, ten volant. Helsky se vrací teda, jo. No, uvidíme. 70, ty bláho, tady by se to dalo rozjet 90, nekecej, no, a tady si můžeme opět prohlídnout tu naši soupravu a vypadá fakt jako fantasticky. Já jsem z toho vždycky nadšenej. Tak, směr Gdaňsk. Teďka tady bude nějaká vyšší rychlost, dívej se, teď je tady
A nic, tyjo. 70, furt, tak to jsem si jako naivně myslel, že by se tady mohlo objevit něco jiného a opravdu teda naivně. Pomalu a jistě se teda blížíme na překladiště k trajektu, ne na překladiště, ale k trajektu, to jsem chtěl říct. Tady už vidíme jeřáby. Tak, jeden kruháč, tam není kruháč, tam to vypadá normálně na odbočku. Co tam je? Jo, ty jedeš rovně. Tak, tak, jedem kluci, jedem, tady mě nezdržujte. Tyjo, ty s tím jedeš ty brďa, když jsi to měl plně naložený, tyjo. No, hele, pojedu jako slušný řidič, že nebudu předjíždět. Tady jenom udělám ještě nějaký průšvih, co to tady je. Zvenku to vypadalo trošku jak, no, nevím, jestli to je nebo není nějaká loď. Každopádně mi říc do brku, kámo, to mě nedělej, tyjo. Tak jo, no, hele, počkáme. 448 km, já si myslím, že tak 300 by to mohlo být v tom trajektu. Nechci úplně kecat, možná 200, pak mě tam zbyde 248. Ty jedeš rovně, že jo? My jedem doprava. A tady teda opět doprava, jo, jestli to chápu dobře. Jo. Tak. Jo, toto je ono, aha. Tak, šups. Takže my jedeme samozřejmě tady do Karlskrony a je to 10 hodin 30 minut jako časově, ale nevím, kolik je to kilometrově. Ha, budeme tam 5 hodin 30 ráno, OK, tak to je dobrý. Počkej, tak, takhle, pardon. A teda, jo, dívej se, tam by měly svítit ty kontrolky. Ty tam svítijou, jo. Tam by měly svítit i kontrolky těch světel. Ty tam samozřejmě nesvítijou, to je zvláštní, člověče. To je zvláštní. Tak, hodíme si tam jedničku. Tak. Tak, šups. Máme to teda 122 km, tak je to opravdu už jenom kousek, tyjo. A tady navíc já pojedu teda pro sebe na vlastně na mapě, které se, nebo místa, budu objíždět místa silnice, podle mě, který jsem nejel, tady toto. No jel, nekecej. Proč jsem si myslel, že jsem to nejel? Škoda. No nedá se nic dělat. Tak jsem to jel. Přehnal jsem to. Tak, pomalu tady obtočíme to, obkroužíme to. Výborný, výborný. ...26 km, 32 minut, tady někde za rohem, už to bude za bukem, já nevím, kdo tady takhle v lese teda čeká na volanty, ale OK, to už asi nebude moje starost. Takže my jsme v Kalmáru, nebo Kalmar, jedem do Kalmáru, jo, Kalmar, Švédsko, a budem tam vykládat tady ty volanty. Vaxo? Ne, furt ještě dolů rovně. Já už to tam vidím na mapě, už to je vidět, pěkně na navigaci.
Tak, podřadíme. Tak, zaber, zaber, kámo, zaber. Tyjo, to je semafor, já už jsem myslel, že je vlak, tyjo. Trošku překvapilo. A pozor, jedem. Radši si to zatroubím, aby mě tam nějaký nešikonový kamion nějak nevěl. Tak. Ty brďo, takhle. Já pojedu tím. Pojedu tady doleva, už to tam mám, tu navigaci. Jedem. Ten je taky odbočuje, ten taky odbočuje doleva. Hele, nebudu to tady nějak natahovat. Vezmu to hnedka tady doprava. Tak, šups. Mám pocit, že tady má by to mělo být. Takhle. A tady okamžitě doprava, že jo? Ruč do brku. Tak, pojď, kámo. Tak, šups. Automatická vykládka, potvrdit. Takže máme za sebou vynikající zakázku s těmi volanty 362 km, 12 000 euro a 453 expu. Pojďme se na to podívat a mám splněnou první z pěti zakázek tady tohoto Eventu Steering Wheel Rollout, což je převoz těch volantů. To znamená, vaším úkolem je udělat 5 zakázek tady s tím speciálním návěsem, v kterým jsou právě uloženy ty volanty. No a pokud jich uděláte 5, máte na to čas do 7. listopadu, do soboty, do neděle 7. listopadu, tak potom získáme nějaký speciální odměny. Tak je to World of Tracks Achievement a pedály T248 na palubní desku. OK, takže máme za sebou první zakázku v rámci tady tohoto eventu. Doufám, že už si ho taky plníte. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, no a budu se těšit příště. Zatím, čau.